na hodiny. 4, 3, 2, 1, teď 100. Horizont levá 2. 80. Retarder zprava za gumu. 40. Pravá 4. A brzda levá 6 za 7. Tady. 30. Pravá 3 tyč. A 30 skočí. Pozor, levá 3. Levá 3. 60. A pravá 5 tyč. Pravá 5 tyč. Do levý 4. Levá 4 a horizont 40, šoto začne a pravá na šoto a 30, levá 1, 20 a pravá 3, brzda včas, pravá 3 a 30, levá 3, dlouhá můžeš, 20, opatrně vole, 20, levá 2 kat a 20, horizont středem na asfalt, skočí, pozor. A pravá 1, 40, a brzdí levá 3 zábradlí, a 30, a brzda pravá 8 za gumu, za balí, 20, pomalu, pravá 2 do levý 6, pěkně, no. Levá 6, 30, pravá 3, 40, pravá 2 dlouhá, tady je to klouzavý a 50 středem až brzda pravá 3, tamhle jsou ty auta. Jo, tady to jo, pravá 3 a 50 brzda, brzda levá 6 odboč. Pomalu, pomalu, pomalu. 200. Ty vole, tady jich je, to je vrakáč, ty vole. Na konci levá 4, bude to klouzat, levá 4. Dvěstě. Brzda, brzda, retarder, zleva pozor, za gumu tyč. Máme omezovač. No. Retarder. Sto padesát. A najeď pravá 4 a hned za ní je brzda, brzda, retarder zleva. Jo. Šedesát, najeď a pravá 6 tyč. Jak to klouže ty brzy. 100 středem. Pravá 1, horizont full a 30 pravá, 4 dlouhá. 30 pravá, 4 dlouhá. Klidu a brzda retarder zleva dlouhý. Zleva, tady to klouže. A 60, levá 3. A brzda retarder zleva hluboký za gumu. Jo? Jo. Padesát. Horizont levá 4, můžeš. A 50. Pravá. Retarder zprava za gumu, bordel. Jo. Padesát levá 6, můžeš. 40. Pravá 5, dlouhá. 5 dlouhá a 30 budeš brzdit, retarder zprava za gumu na bordelu, pozor, retarder zprava za balík na bordelu. 20 levá 4, do levý 6, levá 6 teď a 20 je pravá 6, pravá 6 a 30. Pravá 2, 20 levá 2 a středem do pravý 4. 40. Levá 3.
Do pravý 4 kope, tady opatrně. Pravá 4 kope. Dáku, opatrně. 50. Vole, se tady, posedu, tady. Ale 50. Levá 5, tyč. Ale já už klidu, jo. A horizont brzda, pravá 5, tyč. Pravá 5, tyč, tady to bude klouzat hodně v těch lesích všude. A 50, levá 5, odboč, tyč. Dopraví 5, tyč. Pravá 5, tyč. Doleví 2 kope. A 30, pravá 5, bordel. A 30, levá 5. 30, pravá 3 a brzda, levá 5, široká. To středem najeď, dopraví 5 a brzda najeď levá 8. Levá 8. 20. Pravá 5 kat můžeš a 100. Levá 1, 100. Pravá 1. Doleví 2. A levá 2 váže levou 2 do cíle. A dobrý. Promiň, tyjo, tam to fakt hodně koplo. Doufám, že tě to vystrašilo. Vystrašilo. Mě hodně, vole. Ale tam nebyl vynesen, tyjo, tam to bylo vynesen. Tam byly ty hupy, že jo, vole. A ten bordel nás vynes hodně, ten bordel.